Tak zpívej. Moje květinky jsou po sosku a já. Jo, moji létačky, dalo je zpátky. Vodu opohou. Mami, No. co je na těch vakínkách? Nevím, co je tam. CDčko. Jo, CDčko. To je proto, aby tam nelítali ptáčkové tátovi, když tam má v létě víno, víš? Víno? Mhm. Aby tam nelétali. Mhm. A co jsou ptáci? No v létě tam lítají, když je tam to víno, tak mu ho ozobávají. A se bávají. Mhm. To